Ne, to máte špatně. Můžete to opravit? Ne, opravte to, je to 3x6. Nebudeme to opravit, když se to takhle změřili, to, vy se tady můžete vyjádřit. Je to 3x6. Náš názor je 590 a 295. Názor. Pak, máte jiný názor, můžete napsat sem. Tohle, názor. Názor. Nedostatek informací. Zbeřili jste menší stánek, já ho mám o 5 cm větší. Ano. Uvnitř stanu se nachází mimo jiné osobní automobil tovární značky Trabant, registrační značky Dietrich Norbert Serie 5396, přívěz za osobní automobil 100. Můj názor je, že to je Škoda Rapid, ale to je jenom názor. Ne Stolex Petition, postel tam napište. Tam je mimo jiné. Postel. To není. Napište tam postel. Můžete pak vyjádřit to. Já tam no tak dobrý, v pohodě. To je výčet věcí ve smyslu například. To není konkrétní. Vrátíte mi to občan? Ale já už jsem skončil. Ale ještě probíhá úřední jednání. Ale to už je zbytečný, já vám to nebudu podepisovat. Vy tam nesmíte, vy tam tohle to nesmíte. Kvůli petičnímu stánku úřední jednání. Neskákejte do řeči, je to neslušný. Já se ptám, na jakém základě probíhá úřední jednání. Především tady má petiční stánek pan Zdenek Ponert a myslím, že spíš jemu je skákáno do řeči. To končí, že? Vy jste přišli skákat jemu do řeči. Prosím, bude to přesně dobře, tak jak jste to naplánoval, pane, nebo ne? Co? Není to v souladu, jo? Je to jinak. Pane Ponerte. Já koukám, jak jsou tady ty policajti a různý lidi, kteří... Policisté radši říkají, policisté. Je to krásný. Tak je tohle, jo. Prosím. Tak nevypadá, co? Nevypadá, no, ale tak to je tak jako už, no. Já mi něco špatně, ale já pane Ponerte, jednoduchý, abyste zvinoval mě. Je to taková slušnost, když s jedním člověkem... Ale já jsem vám říkal, že já už se s váma nemám o čem bavit. Ale to jste mi za první neřekl. Říkám vám to, já už se s váma nemám o čem bavit. Já to slyšel. Čili nebudete se vyjadřovat, nechcete ještě k tomu. Dobře, pane Ponerte, úřední jednání končíme. Bude podezření oznámeno správnímu orgánu. Tak děkujem a můžu se jako zeptat, můžeme se zeptat my jako zástupci tisku? Ano, vyhoďte mi prosím do toho. Já vám to tady dávám. Já jsem vám hodil do ruky. Nezopte se na mě, ale to mám ukazovat totožnost. Pane, budu od vás požadovat vysvětlení. Prosím. Budu od vás požadovat vysvětlení v této věci. Tohle mě baví. Pokračujte, prosím. Chcete mě zatknout rovnou? Takže prosím, prokažte mi vaši totožnost. Nemám. Na co proč? Co jsem provedl? Co jsem vám provedl? Na jakém základě chcete totožnost povědět? Já nejsem povinen vám sdělovat důvody. Ale já nejsem povinen vám ukazovat totožnost. Jste povinen říct, jménem zákona jste povinen říct, prokažte mi totožnost. Vy jste jenom řekl, prokažte mi totožnost. Prokázání totožnosti je oprávnění strážníka. Musíte říct jménem zákona. Je to oprávnění strážníka. Musíte vyzvat jménem zákona. Jinak je to buzerace. To jste neudělali. Takže ještě jednou, pánové, necháte mě mluvit, nebo mi budete neustále skákat do řeči? Až budete mluvit správně, tak s vás necháme mluvit. Já mluvím úplně smysl. Já mluvím správně, já vím, co říkám. Já se vás tam na jakém základě poměr, co to je oprávnění, totožnosti. Takže ještě jednou, pane, jo? Ano. Vyzval jsem vás prokázání totožnosti, nejde to, smůla. No řekněte mi proč, jako. Protože budu od vás požadovat podání vysvětlení. Jaký vysvětlení? Ale není to moje povinnost. Není to moje povinnost. Vám vůbec ten důvod sdělovat, já ho mít musím, ale není to. Není to já možný, jsem něco proved, pane? Není to, nechte mě prosím domluvit. Jako domluvit? Není to možný stavět tak, že vy si budete klást podmínky, a co jsem proved, a to jsem neproved, a z jakého důvodu, to a od jakého paragrafu a tak dále. To ne, budu. Pokud protože vás vyzvu prokázání bude... totožnosti, tak mi musíte říct na jakém základě. Na základě našeho zákona, čili to je zákon o obecní policii 553 roku 1990. Ukažte mi nějaký, ukažte mi nějakou, prosím vás, fotku, kde jsem hledaný. Jedině tak můžete. Nemáte šanci. Občanský průkaz nepotřebujete. Nepotřebuje, nemůžete. Já dokládám, že se jedná o Pavla Hlávku. Ale to je jedno, novináře. To, jo, můžu to doložit takhle slovem, nepotřebuji občanský průkaz. Nemám. Prokažte mi totožnost. Nemám a nejsem povinný. Totožnost určitě mít budete. Nemám a nejsem povinný. Já pánovi prokazuji totožnost svým svědectvím. Nemusí vám ukazovat občanský průkaz podle zákona. Nemusíš ukazovat občanský průkaz. Ještě jednou opakovaně. Jménem zákona. Ale jménem zákona podle jakého zákona a mě to vůbec nezajímá, protože jménem zákona můžete jenom tehdy, když je to podle zákona. A podle zákona to není. Jménem zákona, pane, předvádím vás ke zjištění totožnosti. Pojďte se mnou.
nějakém základě. Co jsem vám provedl? Pojďte se mnou k vozidlu, prosím. Jste městská policie. Jménem zákona vám předvávají řešení totožnosti. Pojďte se mnou k vozidlu. Dokud nezavoláme státní. Zavoláme státní policii 158. Má někdo telefon? Jménem zákona mi řekněte, já si zavolám policii na vás. 158. Oni nemají právo vést. Tak jim řekni rodný číslo a oni na základě rodného čísla tě nemůžou. Ale jako to nemají právo na to. Já jsem nic neprovedl. Ale já jsem nic neprovedl, až něco provedu. Vy jste neuposlechl opakovaně vaší výzvy. Dobrý den, tady Zdeněk Ponert, prosím vás, stojím na staroměstském náměstí u petičního stánku a je tady hlídka strážníků městské policie, kteří chtějí legitimovat člověka, který se vlastně jakoby zastal šikany, která tady byla v očimém osobě a ptal se těchto strážníků o tom, co a chtějí ho předvádět na základě, že mu vyzvali, aby předvedl. Budete si podmiňovat jakého zákona, tady vám to říkají jménem zákona. Tam není řečeno, že vám musíme říkat jak jménem jakého zákona. Moment, Pavle. Zajďte svého protiprávního jména, je to až jménem zákona. Nebo řekni jim občanku. To je pičí s ním. Protože oni by... A proč? Toto do vozidla nepůjde. Vy jste říkal z vozidla. Co by chodil do vozidla? Zanechte svého protiprávního jednání. Nikdo protiprávně nejedná. Vy nezanechte svého protiprávního jednání. To opakovaně výzvy úřední osoby. A za co? Za to, že jste neukazil tu výzvy. Za co? Aby jste prokázal vaši totožnost. Já jí to nemám. Jste odmítl prokázat. Já jí to nemám. Hezký! Kuj! Ty maskary, vole! Kuj! Rastáta! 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 Rutičkové! Vrtky! Pojďte mě do pomoci, chtě to rozvěru. Ježiši Kriste, nechte ho! Prosím se, štěchte ho! Státní policie má právo na tohle dát! Zavolejte někdo spátního! Státní policie! Pojďte mě do pomoci, chtě do policie, ne? Ti budou mít pruser. To bude pruser. Jak můžu ho doprdáje? Nenapadlo, neumrezovat! Pro Boha svatýho, on nesmí mluvit, tady je zakázáno i mluvit. Přijďte sem, ale... Nebo co? Na staroměstské náměstí, na nultej poledník. A co kdyby došlo, k občanskému zatčení městské policie za porušení zákona? A je tady na zemi jenom proto, že nemám peníze. Na nemůžu jít zaměle jednu ruku za záda. Na co? A proč? Na co? Řekněte mi proč. Já mě zvědělá. Za co? Poslechněte výzvy, nebudete si klást podmínky. Řekněte mi za co? Nenapadnu je, neudělal. Pojďte se ty lidi, jste se úplně strapnili teďka. Přijďte, prosím vás, jako. Proč tady dneska? Dopadně se do policajtí. Pojďte si na břicho. Nebudu. Pojďte si na břicho. Na co? Otočte se. Jste doprdele. Ale zavři oči. Zavři oči, Pavle, zavři oči. Ruce dozadu. Oni mu chtějí říkat kasr a dávám mu ruce. Zavři oči. Dávám mu ruce, prosím vás, přijďte policie, přijďte. Vy čuráku, ty jsi skončil u policie, vole. Ty taky ty kundo. Prosím vás, ať ho tady nezmučej, ať ho tady pomalu. Pojďte mi jenom pomoct, jdete tady za něj. Ale já tady hromadu svědků, pojďte mi jenom pomoct. Pojďte mi jenom pomoct. Nechci toho, pane. Uchylové, zasraný. Nechci toho, nechci ho bejt. Šajte na mě. Nechci ho bejt. Nech tak dobře, tak ať ho nechaj bej, to nic neudělal. My je voláme, proč já nechte ho bej. Ať ho nemáš. Ať ho nemáš, on nic neudělal.
Ale jako schválně. Opět, uděláme My vás prosíme, já vás jmenem zákona žádám, udělejte několik kroků dozadu. My vás prosíme, abyste přijeli. My vás prosíme, abyste přijeli. Jste mi zajistili, já si jste strávili. Halo, pane, my vás prosíme, abyste přijeli pomoc. Pomoc, a ne vy. Ale vy ho tady nahodíte taky. Proč tohle to děláte? Proč to děláte? My jsme vás žádali o pomoc a vy tady ho budete mlátit taky. Teď vy ho tady, chápete to? My vás voláme, abyste mu přijeli pomoc a vy nás mlátíte de facto taky. Jako opravdu tohle jste policajti, proto tady jste? Proč jste tady? Teď my jsme vás volali. My jsme vás volali! To je demokracie, panečku. No doufám, že tu budou v 6:30. Tady jich bude dost, těch politiků, které tam můžou začít. Ale tam je to stejně úplně jedno. A to, co vy tady děláte, je prasárna. Strážníci tady normálně ho napadli teda. Sunově, ze zadu, škrtili, strhli ho v zemi. Tady jsou všichni svědkové. Já to mám na fotce. Začátku. Máte právo nevypovídat, nemusíte jim říkat vůbec nic, kdyby něco chtěli. Ne, ne, já to mám na fotce. Já mám celý natočený od začátku. Máte to, jo. Bude to na internetu. Jo, to výborně, no. Duchdoby.cz. Jo. Jak? Duchdoby.cz. Jo, dobře, dobře, no, výborně. Já to dám, ještě dneska dám na Facebook, ne? Dám seriál. Já jdu teda tam. Hod by si viděl, kdo mě lébra. Já jsem toho měl. Jdeme.